Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle! Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochů. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma linie. Pát jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No, mi paura, no. Fajn, Scaletta! Cíle! Jsme vyčistili ty balkony, vole! Zabijte ma spískem! Přestaňte, rideranno! Ammazzate li fascisti! Ustupuju! Přesunem se! Do ke mně! Sem, Scaletta! Gesù! Allacciarsi, le zampare prigioniere prima che arriva l'esercito. Desátníku, Na to já, že se budou další sangue vojáci. Čekali ten Super, loro fajn. Ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchačku. Scaleto, sem! Hej, Scaleto, padej sem! Tudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet! Bacha! Hoď do toho okna granát! No, kurva! Si to měl
prdeli Moniča! Ty vole, to byla pecka! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. No, do prdele. Makaroni, to je pro vás. Bez chudak. Natrhneme jim prdel. Sejmor! Vzdechni ty, prasomrde. Dějte se. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Uccidete gli Jsem hned za ostaggi! tebou. Fottiti! Mám ho. Skeleto, vykopni ty dveře. Arrenditi, o gli faccio saltare. No, tak asi budeme muset tury. Jdem na to. Ne, Ale co tady je? To je kurva zajímá. Co tam dělám? Hej, víc střílej, mým kece. Ha, jak chceš, debile. Na tomhle balkóně to nebude. Vole, vrátíme se dovnitř. další, dole u kostela. Pojďte jako chlapi, ne jako ženský. Na schodech, hned pod tebou. Další, dole u kostela. Debile! Mají dělo. Skeleto, masej dovnitř. Ammazzare tutti quelli che ci vuole. Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Credi davvero Don Calò? Cacetto, un congeco quando si marita come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calo, hlava Siciliánu. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl.